Dobrý den, po delší době vás opět zdraví Jiří Katrušák z www.podvodnípouzdra.cz. Dnes bych vám velmi rád ukázal jedno, dle mého názoru, velmi podařené foto-video světlo od firmy Meikon, které se dá použít jak pod vodou, tak i na suchu. Je osazeno celkem 60 ledkami o celkovém výkonu 12 W. Maximální svítivost světla je 1800 lumenů. Tady na levé straně světla je umístěný vypínač, kterým ovládáme celkem 3 režimy svícení. První je maximální režim, kdy svítí 100% a doba svícení je maximálně 2 hodiny při plném nabití baterií. Pak je úsporný režim, kdy vydrží světlo svítit až 6 hodin. Pak je SOS režim, kdy vydrží svítit až 7 hodin. Napájení světla je na 2 litium-iontové baterie typu 18650, které se vkládají tady do zadní části. Dvířka bateriového prostoru jsou těsněna jedním okroužkem. Dále v bateriovém prostoru najdete USB konektor, kterým se po připojení USB kabelu dají baterie nabíjet. Případně se nabíjení baterií řeší externí nabíječkou, která je také součástí balení. Zavření bateriového prostoru je jednoduché, přivřu, dám sponku a zaklapnu. Tady na horní a dolní straně pouzdra vidíte lyžiny, na které se uchycují různé adaptéry, které jsou součástí balení a slouží k uchycení světla do různých systémů. Tady adaptér, které znáte asi z akčních videokamer, pak další adaptér, také na uchycení, další adaptér, který slouží k uchycení světla do sáněk pouzdra a další adaptér. Ještě abych nezapomněl, tak součástí je také difuzér, který se vkládá tady z boku do světla. Jo. Případně potom 2 barevné filtry, oranžový a růžový. Zasunu, zacvaknu. Dále si ukážeme různé způsoby uchycení světla k akčním videokamerám, případně k podvodním pouzdrům a podobně. Pivo pro přestávku dodal pivovar Svatý Ján Kolín. www.pivovárek.cz. Jednou z možností použití a uchycení světla je třeba tato sestava z použití s akční videokamerou, třeba typu GoPro, případně Magicem, a světlo využití nebo uchycené na selfie tyč. Takže jednoduše zapnu světlo, nastavím se a už se můžu natáčet a jsem pěkně nasvícený. Případně pokud třeba nemáte selfie tyč, tak se dá celá sestava uchytit na takovou jednoduchou rukojeť. Tady dál na tomto dalším obrázku vidíme možnost uchycení k podvodnímu pouzdru, ať už na přisvícení při natáčení videa, anebo využití jako zaostřovacího světla. No a tady v neposlední řadě třeba vidíme možnost uchycení na zrcadlovkové pouzdro od firmy iClide. Takže také se to světlo dá použít na přisvícení, případně zaostřování. Co vás určitě zajímá nejvíc, je cena toho světla. Takže cena kompletního setu, který obsahuje světlo, adaptéry, baterii, nabíječku, USB kabel, filtry, je 1990 korun. To je pro dnešek vše, těším se na vaše objednávky.